Anakonda je obrovský, agresivní a nenasytný zabiják, který je vždy připravený přepadnout ze zálohy svou další kořist. Je jako strašidlo ze zlého snu. Nebezpečná bestie z mokřadů, dlouhá přes 6 metrů a mohutně osvalená, která čeká, aby mohla udusit svou další oběť a odtáhnout si ji do vodního hrobu. Anakonda. Tichý zabiják. Jižní Amerika. Na jejím severovýchodním pobřeží leží Guyana, která se pyšní jedním z největších dosud nedotčených deštných pralesů na celém kontinentu. Žije zde obrovský, téměř legendární plas. Největší a nejtěžší had na světě. Anakonda velká. Kvůli své velikosti a děsivým útokům si vysloužila špatnou pověst. Žije v záplavových územích, mokřadech a řekách východně od And a voda je její přirozené prostředí. Je to tichý zabiják, který je díky svému utajenému způsobu života dodnes záhadou. Anakonda ze svých obětí doslova vymačká život. Má jedno z nejsilnějších sevření na světě. Jako by vám na hrudníku stálo 9 dospělých lidí. Je to sice hrůzná smrt, v očích tohoto šupinatého predátora se však jedná o sázku na jistotu. Sevření a udušení kořisti je mezi hady jedna z nejstarších loveckých metod a anakonda ji dokonale ovládá již 20 milionů let. Jedna mohutná anakonda žije přímo v Georgetownu a zdejší obyvatelé o ní nemají ani tušení. Lze jen stěží uvěřit, že by si tak obrovitého tvora nikdo nevšiml. Anakondy si však v městské džungli našly tajná útočiště. Rády zalézají do vodních příkopů. Zatímco na město padá tma, plíživý zabiják se vydává na lov. Městská džungle mu nabízí spoustu snadných příležitostí. Všude po ulicích si vykračují potenciální oběti. Pes je pro anakondu ideálně velké sousto. Musí jen vědět, kde ho hledat. Anakondy mají zlepšovák, jak si ve tmě najít vhodnou kořist. Dokáží zachytit její tělesné teplo. Téměř každý organismus má svou tepelnou stopu. A ačkoliv had nevidí takto dokonalý obraz, jaký vidíme my na termální kameře, na vyhlédnutou kořist dokáže přesně zaútočit. Díky tomu, že anakonda loví v noci, člověk si jejího řádění většinou nevšimne. A neloví pouze psy. Život v blízkosti lidí sebou přináší velkou výhodu v podobě domácích zvířat. Anakonda je neobyčejně ohebná a mimořádně silná. A to znamená, že žádná překážka pro ní není dostatečně velká ani dostatečně malá. Predátor ochutnává vzduch svým rozeklaným jazykem
a hledá vhodnou kořist. Kuře nemá žádnou šanci na útěk. Souboj netrvá dlouho. Anakonda se omotává kolem nešťastného ptáka a svírá ho stále silněji a silněji, dokud se kuře neudusí. Městská džungle nabízí několik pohodlných, ale riskantních míst k zahřátí. Za chladné noci představuje motor auta příjemné útočiště. Anakondy mají rády teplo. Ideální teplota je pro ně 27 až 30 stupňů Celsia. V noci snesou i o něco nižší teploty. Teplo je však přitahuje jako magnet. Majitele auta jistě čeká nemilé překvapení. S ranním rozbřeskem mění městské panoráma svou tvář. V celém okolí rozkvétají lotosy. Do Guajany byly zavlečeny z Indie a od té chvíle se hojně rozšířily ve všech zdejších kanálech a nádržích. Zdejší krajina leží pod úrovní hladiny moře a proto zde půda špatně vsakuje vodu. A stojatá voda je ideální prostředí pro anakondy. V hustém porostu lotosových květů a listů žijí i mnohem menší tvorové, kteří představují dokonalou potravu pro anakondí mláďata. Tohle mládě měří teprve necelý metr a je jen pár měsíců staré, přesto už je schopným zabijákem. Většina mladých anakond však dlouho nepřežije. Ohrožují je divoké kočky, toulaví psi a mnohdy i městská doprava. Ještě nehostinnější prostředí pro anakondy se nachází podél pobřeží, kde se řeka vlévá do moře. Vládne zde parné počasí, kořeny mangrovníků se plazí v hutném bahně a tolerují tak vysoké hladiny soli, které by ostatní rostliny nepřežily. A obrovští hadi se zde naučili přežít přímo mezi spletí mangrovníkových kořenů. Všechny organismy musí být výjimečně snášenlivé ke zdejšímu proměnlivému prostředí. Dvakrát denně zaplavuje mangrovy příliv, aby je v zápětí zanechal opět na suchu. Proto se zde často střídají stráže a objevují se rozmanití živočichové. Z úkrytů vylézají kraby a hájí si mangrovníkové kořeny. Mladý kajman brýlový se prodírá bahnem a hledá potravu. A nemá ani tušení, že ho někdo sleduje. Zabiják trpělivě čeká na vhodný okamžik k útoku. Lovecký úspěch anakondy závisí na přesném načasování a rychlosti. Mladý kajman je uvězněn ve smrtících smyčkách a anakonda ho svírá až do posledního nadechnutí. V oblastech, kde mangrovy podlehly neukojitelné lidské touze po pevné půdě pod nohama, vznikl nový typ krajiny. Plantáže s cukrovou třtinou. Nový typ porostu, který přitahuje mnoho nových tvorů.
A kde je potrava, tam jsou i anakondy. Tohoto rychlonohého leguána sleduje predátor. On se však plně věnuje chutnému obědu a nevšímá si okolí. Dopouští se tím osudové chyby. Smrt přichází rychle. S hostinou si však dává anakonda na čas. Dokonce i takto malou kořist poliká přinejmenším 30 minut. Život na polích má ale i své nevýhody. Během období sklizně se plantáže cíleně zapalují, aby se spálilo suché listí a vyhnali nechtění škůdci. Kilometry čerstvé zeleně pohltí ohnivé plameny. Zvířata se zoufale snaží z ohnivého pekla uniknout. Spousta z nich však plamenům podléhá. Těžkopádné anakondy jsou na souši pomalé a nemotorné. A před ohněm jen stěží unikají. Naštěstí je mnohdy zachrání četné odtokové příkopy, a anakondy tak ohnivý žár přečkají v bezpečí svého vodního světa. Ve skutečnosti jsou anakondy neobyčejně přizpůsobivé. I ve svém typickém domácím prostředí na pampách se dokáží výkyvům během období sucha a naopak dešťů výjimečně adaptovat. Během období dešťů je pampa zaplavená a svěží a daří se na ní spoustě druhů rozmanitých živočichů. Vodní hladinu zdobí Viktorie Královská. Pochází z mělkých vod řeky Amazonky a pyšní se velkými květy, které dosahují průměru až 30 cm. Listy jsou sice křehké, snadno však unesou i bezmála 20-kilovou anakondu. Každý list zpevňuje pevná a vzduchem naplněná žilnatina a proto dokáží unést hmotnost až 45 kg. Tvrdé ostny zase odpuzují zvědavé ryby. Pro mladou anakondu je to dokonalé odpočívadlo. Pokud se něčeho lekne, může během okamžiku nenápadně zmizet ve vodě. Žádný ráj však netrvá věčně. S příchodem období sucha končí i čas blahobytu a život bez vody je pro anakondu nemyslitelný. Tato anakonda hledá úkryt ve vlhkém bahně, kde chce vyčkat do příchodu dešťů. Jiné prchají před úmorným horkem a hledají vodu. Na celé období sucha migrují do vlhčího klimatu. Jakmile však vyschnou i poslední jezírka, přežití je stále náročnější. Tato anakonda je celá obalená bahnem a je prakticky slepá. Zvedá se do výšky, vystrkuje rozeklaný jazyk a schromažďuje okolní pachy. Jakmile jazyk zatáhne zpět do tlamy, vloží ho do Jakobsonova orgánu na horním patře, který vyhodnotí získané informace a pomůže jí najít cestu. Na cestě jí hrozí spousta nebezpečí. Všude kolem se šíří požáry
a její mohutné tělo není stavěné na rychlý pohyb na souši. Ocitá se ve svízelné situaci. Z nelítostných plamenů uniknou jen ti nejšťastnější. Je období sucha a v celém okolí zuří požáry. Anakonda čelí nebezpečným překážkám. Probojovává si cestu skrze ohnivé plameny a konečně se jí její úsilí vyplácí. Našla jezírko se stojatou vodou. Zdá se, že by zde mohla přečkat období sucha. Sluneční paprsky pampu nemilosrdně spalují pod sebou a pomalu začínají vysychat i poslední napajedla. Anakonda se ocitá na vyprahlých planinách v zoufalé situaci. Ty největší anakondy jsou na souši pomalé a neohrabané, což znamená, že migrace na dlouhé vzdálenosti u nich nepřichází v úvahu. Tato anakonda měří více než 6 metrů a váží přes 100 kilogramů. Je tedy skutečným monstrem. Stala se však obětí nemilosrdného útoku období sucha. I tak majestátní predátor, jako je anakonda, má své slabiny. Neúprosné horko si vybírá svou daň. Zahynula tato anakonda kvůli své velikosti? Bohatá hostina brzy láká první strávníky. Likvidátory odpadu ze světa zvířat. Hašteří se o nejlepší kousky, trhají jeden kus masa za druhým a odhalují to, co se nakonec stalo její skázou. Její kostru. Nekonečné řady úzkých žeber poskytují jejímu mohutnému tělu křehkou oporu. Ale právě díky nim je neobyčejně pružná a ohebná. Plíce a další životně důležité orgány se táhnou téměř do čtvrtiny její délky a proto se jí na souši obtížněji dýchá. Velké anakondy musí žít permanentně ve vodě, která jim robustní tělo nadnáší. Ty největší exempláře kvůli sezónním změnám v pampách nežijí. Obývají řeky uprostřed deštných pralesů, kde jejich život neovládají roční období a kde se mohou vyhřívat na slunci, na přístupných březích.
Anakonda se stáčí do smyček, aby snáze unesla svou vlastní hmotnost. Deštné pralesy a jejich řeky nabízejí anakondám bohatý zdroj potravy. Jsou to oportunisté a proto sežerou vše, co dokáží přemoct. V pralese žije široká škála rozmanitých živočichů. Včetně konkurentů, i u hlavních nepřátel. V řece se z lovce může velice snadno stát kořist. Pokud si na okamžik přestane dávat pozor na své okolí, může to být ta poslední chyba, kterou kdy udělá. Ve zdejších vodách žije kajman černý. Dorůstá délky až 6 metrů a váží přibližně 300 kg a je tak největším zástupcem z čeledi aligátorovitých a největším predátorem v celé Amazonii. Guyana se pyšní jednou z největších populací kajmanů černých, kteří přesahují délku 340 cm. Mezi kajmany panuje přísná hierarchie. Čím větší kajman, tím vyšší postavení. Mají obrovský stisk čelistí, kterým dokáží rozdrtit kosti a oddělit končetiny od těla kořisti. A pokud je to nezbytně nutné, odrazí se ocasem ode dna, vyskočí do vzduchu a chňapnou po kořisti na větvi stromu. Silná obrněná kůže na hřbetě je chrání před útoky. Kajmani černí jsou stavění jako pancéřované ponorky. Jsou děsiví, silní a dobře vyzbrojení. Proti tomuto říčnímu monstru nemá hladká a měkká anakonda jedinou šanci. Čelisti anakondy lemují řady více než 100 jehličkovitých zubů, které jsou zahnuté směrem dozadu a uspůsobené tomu, aby se zmocnili kořisti a drželi ji tak dlouho, dokud kolem ní anakonda neomotá své smrtící smyčky. Zuby kajmana černého jsou oproti tomu ideální k drcení a trhání masa. Jsou to dokonalé nástroje k lovu a zabíjení savců, jako je například kapibara. Kapibary jsou doma na souši i ve vodě. Jakmile však skočí do řeky, okamžitě přitahují nechtěnou pozornost. Kajman využívá své síly a rychlosti a bleskově se vrhá po kořisti. Pokud se samotnému lovci nedaří kořist roztrhat, přicházejí mu na pomoc další a společně se oni přetahují. Ať už chtějí nebo nechtějí, musí spolupracovat, protože kajmani nedokáží kousat ani žvíkat. Svalnatými těly otáčejí kolem své osy a brzy tak roztrhají na kusy i kořist s tou nejtuší kůží. Svými loveckými metodami, týmovou prací a skupinovou hierarchií se kajmani od anakond výrazně liší. Možná se vám zdá, že kdo dřív přijde, ten dřív mele. Mezi kajmany však vládnou přísná pravidla.
Ty nejlepší kusy si ukořistí jen ti největší a nejdominantnější jedinci. Z ubohé kapibary zbyde jen pár zbytků pro hrstku mrchožroutů. Anakonda loví úplně jinak. Její zbraní nejsou zuby, ale svalnaté tělo. I jí však chutnají kapibary, což jsou největší hlodavci na světě. Kapibary jsou výhradní bíložravci. Mají dlouhé a ostré zuby, pomocí kterých přehlodávají i ty nejtužší stonky. Jsou tedy stejně děsivé a nebezpečné jako krysy o velikosti rottweilera. Kapibary tráví většinu času ve vodě. Jsou to vynikající plavci a dokáží se na dlouhou dobu potápět pod hladinu. Anakondy se však umí přiblížit nenápadně. Jakmile se kapibara ocitne ve smrtících smyčkách, nemá již šanci na útěk. V tuto chvíli jí už nepomohou ani ostré zuby. Na rozdíl od kajmanů nepotřebuje anakonda žádnou pomoc a s nikým se nehodlá dělit. Dává si ale pořádně na čas. Sežrat tak obrovskou kořist není nic snadného. Může to trvat až 8 hodin. I přesto se to anakondě vyplatí. Jedna velká kořist ji zasytí na několik měsíců. Guyáně se přezdívá země mnoha vod. A tento název v sobě odráží hustou síť velkých i malých řek. Voda stéká v mnoha kaskádách vodopádů a peřejí z těch nejvyšších vrcholků směrem k Atlantskému oceánu. Kajmani se za vodopády již neodváží. Pro anakondu však nepředstavují žádnou překážku. Jezírka pod vodopády jsou plná ryb a lákají spoustu dalších predátorů, jako například vydry obrovské. Tyto bezmála 180 cm dlouhé lovce ryb peřeje neodradí. Rybu si dokáží ulovit dokonce i ještě neohrabaná mláďata. Přesto z nich však rodiče zatím nespouštějí oči. Kajmani černí zde sice nežijí, daří se tu však menším kajmanům brýlovým. V peřejích se hojně vyskytují sumci a plodožravé i dravé piraně. Lovcům stačí jen trpělivě vyčkávat, až se neopatrná ryba přiblíží na dosah. Nad vodopády se voda uklidňuje a peřeje mizí. Anakonda je mnohem přizpůsobivější než kajman černý a proto se jí daří i kolem horních toků řek. Jako tichý zabiják se plazí po vrcholcích vodopádů, kde se skrývá mezi omletými kameny. V místech, kde ji neohrožuje kajman černý, je anakonda nesporným vládcem. Právě sledujeme souboj na život a na smrt mezi dvěma odvěkými nepřáteli. Tentokrát však vede anakonda. Oba predátoři využívají zcela jinou bojovou strategii. Anakonda spoléhá na pružnost a ohebnost, zatímco kajman na své obrněné tělo a velkou sílu.
V pralesích podél řeky žije jeden z příbuzných anakondy, Hroznýš Královský. Je mnohem agresivnější a napadne cokoliv, co považuje za hrozbu. Útočí tak rychle, že celou akci lze zachytit pouze na zpomalených záběrech. Ve srovnání s mohutnou příbuznou se nám může zdát malý. Hroznýš je však velký a robustní had. Ti největší váží bezmála 30 kg a jsou tedy hrozivými predátory. Hladový hroznýš si velice rád pochutná i na leguánovi, a proto by se měl mít tento ještěr raději na pozoru. Tento leguán nemá ani tušení, kdo na něj číhá. Hroznýš Královský. Stejně jako anakonda, zabíjí svou kořist udušením, a to nejčastěji v pralese na zemi. V Amazonii ovšem najdeme i další škrtiče. Žijí 30 až více než 60 metrů nad zemí, vysoko v korunách stromů. Život ve výškách se výrazně liší od života na zemi či ve vodě a vyžaduje zcela jiné schopnosti. Tohle je další příbuzný anakondy, psohlavec zelený. Zelené zbarvení získává ve věku pouhých 10 měsíců a je tak dokonale maskovaný pro život v korunách stromů. Má svalnaté, 2 metry dlouhé tělo, díky kterému se dokáže bez většího úsilí přemisťovat z větve na větev. Spustí do vzduchu více než polovinu svého těla a překlene tak zdánlivě nepřekonatelnou mezeru. Psohlavec zelený vyhledává kořist čichem, zrakem a díky jejímu tělesnému teplu. Díky tepelným receptorům, které mu lemují čelisti, útočí se smrtící přesností. A stejně jako jeho příbuzní, i on poliká svou kořist v celku. Protože má však neobyčejně pomalý metabolismus, loví mnohem méně často než oni. Stačí mu, když se nažere jednou za pár měsíců. V neproniknutelné džungli jsou řeky mnohdy jedinými mezerami v husté stromové klenbě. A právě zde prohřívají sluneční paprsky chladnou půdu. A anakondy slunce potřebují k regulaci své tělesné teploty. Ani kajmani nejsou výjimkou, i oni se rádi vyhřívají na slunci. Tento kajman se tiskne k teplému kameni a vstřebává z něj veškeré možné teplo. Termální kamera nám jasně ukazuje, jakým způsobem ohřívají kámen a slunce kajmaní tělo. Žluté oblasti jsou nejteplejší. Pro anakondy, které žijí hlouběji v pralese a daleko od velkých řek, představuje permanentní stín závažný problém. Životadárné teplo ze slunce do sebe vstřebávají listy v korunách stromů. Prales se dělí na několik vegetačních pater. Ty nejvyšší stromy dosahují výšky až 60 metrů a ty nižší dorůstají výšek od 15 do 45 metrů.
Na zem tedy proniká jen minimum světla a anakonda nemá mnoho příležitostí, jak se zahřát. Zbývá jí jediné – vylézt do koruny stromu. Dokonce i více než 4metrová anakonda dokáže díky svým mohutným svalům hbitě vylézt na strom. V koruně stromu ji hřejí horké paprsky. Mohutný had se zde bude na slunci vyhřívat, dokud nedosáhne ideální tělesné teploty. Zahřívá se však pomalu a proto zde může trávit celé hodiny. Anakonda je připravena k akci při teplotě kolem 27 stupňů Celsia. Stejný nápad měl i leguán. Ostražitě sleduje jakékoliv potenciální nebezpečí. Má děsivé ostny na hřbetě, ale není to žádný zabiják, pouze neškodný bíložravec. Blíží se k němu hrozný škrálovský. Příliš pozdě. Leguán odvážně skáče do vody a zachraňuje si život. Může spadnout z výšky až 15 metrů, aniž by si způsobil jediné škrábnutí. Leguán se očividně dostatečně zahřál, aby dokázal bleskurychle zareagovat. Hroznýš si bude muset najít jinou kořist, pokud k tomu ovšem dostane příležitost. Je natolik zabraný do pronásledování kořisti, že si ani nevšiml predátora, který se na něj zaměřil. Anakondy s oblibou loví jiné hady. A nic je nezastaví. Dokonce ani hrozný škrálovský. Větší a silnější anakonda má v tomto duelu jasnou převahu. Spolknout velkého hada v koruně stromu je však obtížný úkol. S obdivuhodnou silou a hbitostí se ze všech sil snaží hada udržet. Svou kořist má zaseknutou zahnutými zuby. Neposunuje ji však ani dovnitř, ani ven. Oběd nakonec nebude. Ale anakonda si alespoň uvolnila čelisti. Navzdory pověsti zabijáků nejsou anakondy příliš agresivní. Ty největší z nich jsou ve skutečnosti ty nejmírnější ze všech. Některé dosahují délky až 8 metrů. Zdá se, že čím je anakonda větší, tím je i sebevědomější. Již nepotřebuje být agresivní, aby zastrašila své nepřátele. Při své velikosti se už nemá čeho bát. Největší anakondy jsou vždy samice. Samci většinou nedorůstají více než 3 metrů. A jediné období, kdy se setkávají se samicemi, je období páření, kdy samci zřejmě následují pach feromonů, aby samici našli. Kolem jedné samice se v hustém propletenci mnohdy schromáždí až 13 samců. Může to vypadat jako zpomalený wrestlingový zápas mezi všemi samci, kteří usilují o šanci k páření.
propletenci se trvají přibližně 4 týdny. Námluvy a páření jsou zcela neagresivní události. Nyní se vyplácí spíše trpělivost a vytrvalost. Po aktu se však situace rychle mění. Samice mnohdy dostane chuť na jedince vlastního druhu. Stává se, že jednoho z nebohých nápadníků sežere, ale má proto pádný důvod. Během 7měsíční gravidity nebude přijímat potravu a přijde až o 35% své tělesné hmotnosti. Rychlá a bezpečná svačinka těsně po páření je tak její poslední šancí, jak si před dlouhou hladovkou naplnit žaludek. Na říčních březích podél mnoha kilometrů panenského guajanského pralesa se čas od času shromažďují samice anakond a společně se vyhřívají na slunci. Na tvory, kteří obyčejně žijí samotářsky, je to velice nezvyklá podívaná. Mohutné anakondy si většinou se sociálně žijícími živočichy nespojujeme, ale na druhou stranu jsou pro nás tito robustní hadi stále velkou záhadou. Od období páření uběhlo již mnoho měsíců. Na rozdíl od spousty jiných zvířat však anakonda zatím nepřišla o jediné mládě. Většina ostatních plazů, kteří kladou vejce do hnízd, kde je nechávají na pospas predátorům a přírodním živlům, nosí anakondí matka svá mláďata sebou. Po 7 měsících přicházejí háďata konečně na svět. Ač je to neuvěřitelné, anakonda rodí živá mláďata. Může jich porodit až 80 a každé z nich měří necelý metr. Vypadají jako miniaturní repliky své obrovské matky a ihned po narození se o sebe dokáží sama postarat. Navzdory kanibalistickým choutkám své matky s ní nějaký čas zůstávají, aniž by riskovala, že si na nich pochutná. Zdá se, že anakonda svým potomkům poskytuje ten nejlepší start do života. Není žádným primitivním monstrem z bažin, jak si ji mnohdy představujeme, ale bystrým, starostlivým a inteligentním obrem. Přežila už dlouhou dobu a díky svým úspěšným vlastnostem vítězí i nadále nad nepřízní osudu.